Já ani nevím, jak bych tohle video měl uvíst. Takže prostě se do toho rovnou pustíme a začneme hrát. A v průběhu hraní se třeba dozvíme něco, co nám vysvětlí, proč jsem tak dlouho nenatáčel. Ale radši bych do toho nezacházel. Nicméně to mi stejně nedovolíte, takže vám to asi budu muset říct. I když to není nic zvláštního, je to pořád a dokola ten samej důvod. Nicméně, Isaaca už jsem nehrál od té doby, co jsem ho naposledy natočil, což bylo zhruba před 5 měsícema, což je docela dávno. Docela hodně dávno a začínáme úplně parádně. Hell down. Aspoň se ven dostanu zadarmo, nic jiného. Samozřejmě, že budu hrát za Isaaca, že jo? Za koho jiného než za Isaaca. Protože to bude to nejjednodušší. A já se obávám, že... A vezmeme si Bobsker společné. Já se obávám, že... Teďka mi spadl mikrofon. OK, evidentně. Už si tady ani nemůžu, teda nemůžu. Neumím nastavit svůj vlastní nahrávací setup. Ale to nevadí. Já doufám, že to nějak vyjde. Co bych dneska chtěl? Aspoň porazit... Nevím. Někoho. Já už se ani nepamatuju. Kdo tam v té hře je? Ne, kecám. Chci porazit samozřejmě... Samozřejmě Isaaca. Že jo. Co jiného bych taky s Isaacem měl chtít porazit. Každopádně, nějaký update na můj život. Pořád pracuju. Což je asi pochopitelný, proto natáčím. Pořád pracuju v té samé práci, dokonce. Už jsem tam vydržel rok. Tak jsem si říkal, že když jsem tam vydržel ten rok, tak aspoň natočím nějaký video, ne? A já už jsem vám to vysvětloval tolikrát, proč prostě není čas na to natáčet ty videa, i když bych moc rád je natáčel, ale prostě na to není na to sil, bohužel. Co vám budu nalhávat? Potom, co přijdete z práce, natáčet ještě videa je opravdu obtížný. To je jako kdybyste, představte si, že 8 hodin pracujete. Pak přijdete domů a museli byste se učit. Třeba, nevím, 2-3 hodiny v kuse. No, neříkejte mi, že by vás to neštvalo a neměli jste to chutí se na to vykašlat. Full health. Tak to je paráda. Já bych potřeboval někam, někde získat ten život zpátky. Ale konec výmluv, říkal jsem si, i když myslím, že to už jsem možná říkal i minule, že aspoň o víkendu bych něco natočit mohl, když ne v sobotu, tak aspoň v neděli, když nic jiného. To znamená, že dneska je neděle a já jsem se rozhodl, tak nějak jsem dostal chuť na to natočit video, tak uvidíme, jak to dopadne. Hlavně uvidíme, jestli si to vůbec ještě všechno pamatuju. Já pevně doufám, že jo, že Isaac je jako jízda na kole. Na to se prostě nezapomíná. Kromě těch itemů samozřejmě všech. Já ani nevím, jestli tam přidalo něco nového do toho. Ale já mám takový tušení, že ne, ale vážně nevím. Nicméně do obchodu asi půjdu. Aspoň se podívat, jestli tam není modrý srdíčko, ale samozřejmě, že tam půjdu až potom, co tady snad porazíme prvního bose, který je hned takovej docela nepříjemný. A hlavně, haha, vybouchnul na sobě bombu. Bum, a já jsem ji vybouchnul na ním. A teďka umře. Naštěstí mi to sebralo jenom polovinu srdíčka, což je vždycky krásný. No tak, umři. Konečně. To nebylo zas tak hrozný. Dostaneme Squeezio, což je Tears Up a dvě modrý srdíčka. Ty dvě modrý srdíčka jsou super, akorát já nemám na co bych použil reroll, co? To jsem možná nemusel brát ten Bob's Curse. A třeba se nám někdy hodit bude. Tak, tady koukám, že si můžu zkusit rerollnout žebřík, aspoň když nic jiného, a dostat z toho tady to, což naprosto upřímně si nepamatuju, co to dělá, ale mám z box, co je vevnitř, a to nám dává trinkety. Ach,
Ach zo, ale teďka, co já můžu udělat tím, že jsme sebrali Bob's Curse, samozřejmě, jo, mimochodem, já tady ten trinket nechci. Polož ho, tak ten se mi ani trochu nelíbí, ale musím se dát pozor na to, abych nekoupil něco jiného. Tak, tohle z toho a rerolneme to ještě jednou a budeme mít víc místa na trinkety. To není zase tak špatný, chci klíč. Pro jistotu, ne. Věřím v kouzlo dalšího patra. Možná teda tady vybouchnu tady to, protože to je moc lákavý na to, abych to neudělal. Jedna bomba za jeden centík. Tak to se mi extrémně nevyplatilo. Ale to se nedá svítit samozřejmě. Takhle to občas chodí Fajzekovi. Nebo ne občas. Většinou. Dneska jsem si aspoň připravil pití. Když nic jinýho. Tak určitě jste si všimli, že mám pořád ten samý starý mikrofon. Ale nějak mi prostě nenapadlo koupit si novej, když jsem to ani tak nějak extra nepotřeboval. Ale vy to nějak přežijete. Spousta z vás si toho ani nevšimne. Nekonečnou klíčů na patro. Tak vidíte? Já to říkal. Občas se nad váma bohové Isaaca smilujou a když nemáte žádný klíč, tak vám jich dají nekonečno na patro. To byla blbá damage, ale to nevadí. Od toho máme ty modrý srdíčka ze Squeezyho, že jo? Přesně tak, no tak, pavoučku. Víte, já to říkal, to je prostě jak jízda na kole. To se nezapomíná tady to. A tady to bude ale nepříjemný. Naštěstí, jo, nevím, co tam bylo to štěstí, protože jsem ztratil spousta životů. Jedno celý modrý srdíčko, bohužel. No, ten šampion mě trefil, no. Neměl jsem tam čekat tak dlouho. A měl jsem, tohle bylo taky jen tak. Měl jsem prostě začít utíkat pryč, jenže já jsem chtěl, aby všichni skočili na jedno to samé místo a já je mohl vybombit. Což se mi podařilo. Ale byla to cena za ztrátu jednoho strýčka. Tohle nechci mimochodem. Tenhle item. Ten se mi nelíbí. Ty bys měl vybouchnout, ne? Že jo, ty jsi černej. Ty vybuchuješ. To bylo extrémně, jen tak. A tam ten item nechci, já už jsem nepamatuju co, ale myslím, že máme šanci vystřelit zezadu z máminý hlavy, což, jako pardon, ale to nechci. Steam Sale a Counterfeit Penny. To vůbec není špatná záležitost. Plus, my tady máme ještě to, modrou skálu. Což je paráda. A v ní dvě modrý srdíčka, ježiš, to je krása. To je krása, všechno ve slevě, samozřejmě. Bohužel, pojď. Jsi říkal counterfeit penny, no, že by zabodovala. Bohužel nezabodovala. Jo, a víte co, já už jsem měl rerollnuto. Já půjdu pryč. Protože si půjdu rerollnout ten treasure room. Když ten reroll mám, ani jsem si nevšiml, jestli byla baterka v obchodě. Vy jste si taky nevšimli? To nevím, co to je. Their blood brings rage. Čím víc zabiju nepřátel, tím víc damage dávám. Je to možný? Já nevím, tenhle item jsem ještě neviděl nikdy. Přiznám se. Nebo možná jo, ale zapomněl jsem na něj. Každopádně, jo, to je přesně ono. Wow, to je hodně dobrý item, zvlášť na Isaaca, kde on spawnuje spousta much a podobných věcí. To se mi opravdu líbí, tak to jsem rád, že jsem si to vzal, i když jsem nevěděl, co to je. Rád bych si vzal i ten kompas, samozřejmě, ale taky bych si na něj rád vydělal normálně a nepoužíval na to bombu. Tak uvidíme, jestli to se mi poštěstí. Pavouk. Tak já nevím, kolik damage to přidává, ale vypadá to, že slzy jsou opravdu velký. Ježiš. To je dobrá záležitost. Samozřejmě, to jsem neřekl, ale to je všem jasný, že vždycky, když někoho zabijete, tak vám to sice zvýší damage, ale funguje to jenom na ten jeden pokoj. Že do dalších pokojů se to nepřenáší. To by bylo extrémně silný. Tak. A modrá skála, nevidíte ji někde?
Já ji totiž nevidím, takže tady asi nebude. A budeme mít reroll. Budeme mít reroll, jen tak tak. Ale budeme ho mít. Což je paráda. Ne, jdi pryč. Tak, já bych ten jeden cent rád sehnal, vážně, ale vypadá to, že budu muset vybouchnout. Au, ježiš, naváděná střela. Já si ji vůbec nevšim, abych se přiznal. A týhle taky ne. Sakra. A já nevím, jestli tady ty jeho hlavy se počítají jako, že někoho zabijem, protože nevím, jestli nám to zvyšuje damage. Ale vypadá to, že nevím. Třeba to nefunguje na bose. To by byla blbost, kdyby to nefungovalo na bose. Tak určitě si vezmeme tady toho paňácu. Ten je super. Ale tady to rerollnu do Book of Sin. Book of Sin už nechci. Book of Sin už nechci, takže tady to si musím vzít. V podstatě. Memories. Dalo nám to modrý srdíčko. A zmenšilo mě to. A zrychlilo mě to. A jestli to dělá něco jiného, tak na to si asi budeme muset počkat. Pojď. Tak. Aha, tady ten samozřejmě, jak všichni moc dobře víme, nám bude vnucovat modrý srdíčka. I když my je nechceme. A já jsem tady měl reroll, co? Já jsem tady měl reroll do pytle. A dokonce bych na něj měl i peníze. No jo, mohli jsme rerollnout Binkyho. Ale neudělali jsme to. Nedá se nic dělat. Nicméně z tohohle patra vycházím daleko silnější, než když jsem do něj vešel. Takže jsem spokojený. Akorát nemám bomby. A tohle je nějaký divný patro. Proč je to? Flooded Caves. OK. A hned je tady Pride. Pride je hned mrtvá. Nebo mrtvej. Jedno z toho. Ta Pride, ten Pride. To je asi jedno. A já teďka nevím, jestli... Jo, sakra, od toho jsem nechtěl dostat damage, ale... Ne, já jsem se... Jo, tam... No tak... To bylo pěkně nechutný. Já jsem si toho vůbec nevšim. Tam... Tady se nedá projít. Já to vůbec nevěděl. Ježíš Maria, takový noob, jak se na něj vůbec může někdo dívat. Tak tohle si moc nejsem jistý, jak to, že mě trefilo. Ta jeho kost. To bych skoro přísahal, že to letělo mimo mě teda. Ale nevím, Binky nedává i range up. Vypadá to, že možná máme větší range. Tady z toho bychom, když budeme zabíjet jeho části, tak bychom z toho mohli... Ne. Oh, fuck. Přestaň dostávat blbej damage. Přestaň dostávat blbej damage, nebo na tebe budu naštvaný. A tím samozřejmě myslím sám na sebe. Ale Larry Jr. je dobrý, že má spousta částí a my spousta částí zabijeme a dostaneme z nich bonusový damage a budeme veselí. Hop. Matchstick, dobrá, proč ne? Ne, že bych ty bomby nějak extra potřeboval. Ale vždycky je dobrý mít nějaký bomby navíc. A vypadá to, že teda jdeme rovnou na bose, za bosem. Tady to je hnusný patro. Tady to je hnusný pokoj. Extrémně, extrémně hnusný pokoj. A navíc tady nejsou vůbec vidět, když jsou kameny na zemi. Teda aspoň tam v tom jednom pokoji to vůbec nebylo vidět. Začíná... Začíná... přituhovat lehce. Já mám z toho chutí vybouchnout ten Temperament Machine a dostat z něj nějaký srdíčko, který mi Bumfriend doufejme promění na modrý srdíčko. Ale tím si taky nikdy nemůžete být jistý. Jo, tady ty mouchy. Jen spawnuj mouchy. Jen je spawnuj. Oh, Elkancer. Dobrá. Schválně, jestli víte, z jakého filmu je Elkancer.
Já myslím, že byste to měli vědět. Minimálně mohli. A měli asi taky. Tak pojď. Zrovna nedávno jsem se na něj znova díval. Už asi po čtvrtý. Od té doby, co vyšel. Hop, super. Cancer nám samozřejmě zvětší fire rate. Jednoduše řečeno. Jak to udělat? A já nemám bombu! No pytle. Víte, co jsem chtěl udělat? Já jsem chtěl vybouchnout tu modrou skálu. Která je vedle nás. Ale to se... bez bomb... dělá dost těžko samozřejmě, že jo? Jak dozajista všichni víte. Hop, pojď. Strč ho na bodáky. OK. A tady ten... ten bude hnusný. Zabere to hodně času, ale to nevadí. Já budu radši, když to zabere hodně času a nedostanu u toho damage. Já myslím, že většina z vás se mnou bude souhlasit. Hop, haha, OK. Evidentně si o to stačí říct a pak to taky dostanete. Ale proč ne? Death karta, to není špatný. To není vůbec špatný. Dobrá, tady mám dva itemy, který můžu rerollnout. Dobrý. Nebo tam ten jeden z nich, nebo trinket, ne? To byl taky item. Nicméně... to je složitý. To je, ježiš, to je rozhodování. Takovýho rozhodování. Takhle první video Isaaca po tak dlouhé době. A takovýho rozhodování. Tak já si určitě vezmu tady tu věc. To je... to je docela ložený. A pak si vezmu tady tu věc. A budu muset získat reroll, než půjdu na bosse, to je jasný. Protože nedostali jsme damage ještě do červených srdcí, pokud se nemýlím. Takže máme větší šanci na toho, na Devil Room, než kdyby jsme samozřejmě dostali damage do červených srdcí. To dá rozum. No, klíč, to jsem se nemusel kupovat. Vůbec. Ale nevadí. Haha. A tohle to je super věc na těch rozbitých hodinách, který jsem si koupil. Rozbitý hodiny, čas od času, vám zpomalej všechno dění v pokoji. Ale čas od času vám ho taky zrychlej. Čehož, abych se přiznal, je hrozně těžký si všimnout. Když jsou pomalí nepřátelé, tak to asi všimnete hned. Ale když jsou rychlejší, tak toho se mi moc často nepodaří všimnout. Abych se přiznal. Což je samozřejmě dobře, že jo? Protože pak máte ten pocit, že jediný, co ten item dělá, je, že zpomaluje všechny. A to je daleko lepší pocit, než kdyby všechny zrychloval. Tak. Půjdeme ještě jeden pokoj vyklidit. Abychom získali reroll. Tady to bude úžasný pokoj. Protože tady bude spousta nepřátel. A já je budu moc zabít. Prosím, ať to není nějaká hnusná pilulka. Lockdown. No, tak to není nejhorší věc na světě. Rozhodně lepší než health down, i když ten už jsme myslím měli, takže o tom bych věděl. Dobrá, jdeme na bosse. Ty víte, co by byl nějaký. A to by bylo moc silný asi. Kdyby existoval item, který vám dovolí, že. Jak to nejlíp vysvětlit? Item, který vám dovolí... pojď. Když je efekt... takhle, začnu jinak. Když máme item, jako je tady ta věc, kterou když zabijeme nepřátele, tak se nám zvětšuje damage. Jo? A kdyby existoval item, který... ne, děťátka moc nechci, navíc mám jenom jedno srdíčko. Kdyby existoval item, který vám dovolí vlastně přenášet efekt toho itemu, který normálně se aplikuje jenom na jeden pokoj, třeba do dalších pokojů. To znamená, když vemu příklad, Bloodlust by nefungovala jenom na jeden pokoj, ale přenášela by se třeba do dalších dvou pokojů, nebo tří, nebo něco podobného. Prostě nějaký arbitrární číslo, který by aspoň trochu dávalo smysl. No, to by nebylo tak špatný, ne? Možná by to bylo
A to by nebylo tak silný, kdyby se to třeba přenášelo jenom do 3 pokojů. Nebo jenom do dalšího pokoje třeba. Ne, do dalšího pokoje to by nemohlo. Protože to by potom znamenalo, že z toho dalšího pokoje by se to přenášelo do dalšího. To by chtělo domyslet nejdřív. Ale to už by nebylo na mě. To už by bylo na developerech samozřejmě. Já jsem tady jenom od těch nápadů. Exekuovat už je musí oni. Jo, tak vypadá to, že žádný reroll už nebude, což je hloupý, protože to by se mi zrovna na Telepathy for Dummies rozhodně hodilo. Ale nedá se nic dělat. Dá, já jsem úplně zapomněl, že... že se tam objeví... Ale ne, to je můj pavouk, OK. Že se tam některý bodáky nezmizej. Tak, Tammy's head. Taky bych tenhle pokoj rerollnul, jo? Kdybych měl tu možnost. Bohužel... tu možnost nemám. A takhle přijdu o spousta věcí, ale... jelikož se mi podařilo získat samozřejmě Dead Cat, tak máme určitou šanci stát se Guppym. A samozřejmě máme čím větší šanci, čím víc získáme Guppy itemů. Tak víte, co já bych rád našel? Já bych rád našel Secret Room. Protože v něm se může ukrývat baterie. Sakra, kde může bejt? Kde seš? Takže by to byl tady ten. Tady ten to může bejt. Teď ještě jestli to... ne, tady ten to bejt nemůže. Nebo může? Ne, tady ten to bejt nemůže. Dobrá. Tak tady ten. To musí bejt von. Jo, tady to... to bude ono. Víte, co já tomu věřím? Já už to nebudu dál zkoumat. Haha. Moje dedukční schopnosti... pořád existují v Isaacovi. Což je samozřejmě pěkný vědět. Jako na úplně super tajný, na ten si netroufnu. Samozřejmě. Že to nemám tušení, kde by mohl být. Navíc mám jenom jednu bombu a nechce mi to riskovat. Ale... možná, když budu mít štěstí... tak si koupím tady to. Tada, a vždycky, když nám vypadne nějaká bomba, tak nevypadne jenom jedna, ale vypadnou dvě. Tak tím jsem si trošku zajistil bomby do budoucna. To je pěkný. Teď by to chtělo zajistit si ještě životy do budoucna. Protože s těma to moc dobře nevypadá zatím. Jsem za celou tuhle hru neměl víc jak dva životy, když pominu samozřejmě úplný začátek. Těsně předtím, než jsem... jo, oni vlastně vůbec nemůžou chargeovat, nebo můžou... těsně předtím, než jsem si vzal tu pilulku, což bylo asi jeden pokoj, jsem měl 3 životy. Tyjo, to je jako kdybych hrál s Kanem, akorát teda s tou... s D6. A nemám zvýšený damage. Takže to vůbec jako Kane není. OK, nevadí. Tak. Treasure room. Jdu k němu. A jelikož tam jsme v minulém pokoji měli i baterku na zemi, tak máme velkou šanci na reroll. Vidíte? Bogobomb. Tam ještě ne. Tam ještě nepůjdu. Ty nějak... jsou lítaví tady ty extrémně. To jsou ty s těma divnýma ťupkama. Jo, to mají kukuřici v sobě určitě. Že jo? Jestli jo, tak je to úplně hustý. Víte co, já si to vemu. Slow efekt na slzách je prostě super. Tečka. U toho to končí. Bloody penny. Vidíte to? Ještě když máte velký fire rate, tak to znamená, že máte větší šanci, že vystřelíte ty slzy, které zpomalují nepřátelé. Což znamená, že... jsem možná měl střílet tady ty okolo, abych měl větší damage, co? Vadí. Hop,
Tak zpomalování je prostě dobrý. Vidíte to? Zpomalování je úplně super. Hop, ne. To pytle. Ale válející se trinkety na zemi, ty super nejsou. Ne. Oh, ten skočil nějak hrozně rychle. Já jsem myslel, že byl zpomalený ještě. Já vím, že jako jeden z těch jeho skoků je, že skočí hrozně rychle. Ale i tak mě to zmátlo. Dobrá, víte co, tak půjdeme aspoň do obchodu. Když nic jiného, když máme tu nabitou D6 a můžeme si s ní dělat, co chceme. Spoustakrát, co chceme dokonce. Ježiši. Jo, Spiderbite, prostě dobrý. Prostě dobrý, proti tomu nemůže nikdo nic říct. Tyjo, my tady máme takových rerollů. Tady to je nějaká úplně divná baterka. Charged baby, jo, aha. Já nevím, co to dělá. Proto jsem si to vzal. Evidentně od té doby, co jsem to naposledy hrál. Byly do Isaaca přidaný nějaký nový věci, což je asi relativně pochopitelný. No, nevadí, tak prostě máme Charge Baby. Uvidíme, jestli to bude dělat něco užitečného. Pokud ne, tak to zkusím nějak přežít. Už jsem dlouho neviděl žádnou modrou skalu. Jako já bych se rád podíval do toho Cursed Roomu, jo? To ne, že ne. Jenže se mi tomu nechce obětovat samozřejmě to jediný modrý srdíčko, který mám, že jo? Což určitě chápete. Hop, hop a hop. Tak. Dvě bomby. Za dvě bomby. Já myslím, že to je dobrý deal, ne? A ještě. Z toho získáme nějaký peníze. A pilulku. A pilulka je 48 hour energy. Ach jo. A nejsme my vlastně teďka už to. Nejsme my u mámy? Ne, ještě nejsme. Já myslím, že ne. Ale nejsem si ani trochu, ani vůbec jistý. Takže radši jako co, stejně co bych udělal jinýho. Kdybych věděl, že jsem u mámy. Stejně bych tam šel. Protože jo, ještě vlastně má, stejně nemám klíč na to, abych se dostal. Ježišmarja, to je komplikovaný, to je hrůza. Já jsem úplně zapomněl na to, jak je Isaac komplikovaný. A navíc jsem věděl, že to není máma mimochodem. Tak použijeme Gemini, protože teda spousta lidem na tomhle patře spousta damage, a tím spousta lidem, myslím spousta blížencům spousta damage. Tak, dobrý, jeden je mrtvej. Tak mě se aspoň zvýšila trošku damage. A pojď, ty taky umři. Neboj se toho. No, boj se toho spíš. Tak, Devil Room, pojď. Máme ho. A je tam Krampus, ale je zpomalený. Takže to je extrémní štěstí. Víte co, já budu muset zničit ty plamínky. Moje chyba. To se víckrát nestane. Teď se to málem stalo totiž zase. Hop. Ne, netoč se. OK. My vlastně máme přísun modrých stříček z něho. Já si ho vemu. Lamp of Coal nám bude zvyšovat damage. Čím díl poletějí naše slzy. A Tears Up je taky super. S naším Elkancer bude fungovat ještě daleko líp. Takže nezbývá nic jiného, než jít do Cursed Roomu. Tak, yes, tohle se mi líbí. Jako máme, nemáme úplně zase tak špatný setup, jo? S damage by to rozhodně mohlo být lepší. To jako nebudu nikomu lhát, ale taky by to mohlo být horší, že jo? Já možná
tolika bombama. Tady všechno vybouchnu. Tak. Nada? Vůbec nic, jo. Vůbec, no tohle jsem si nezasloužil teda. Tohle jsem si nezasloužil. Mimochodem, začal jsem hrát Tomb Raider a musím říct, že je to zábava. Já mám rád všechny ty hry typu Uncharted a podobné věci, které jsou hodně, hodně cinematický a takový hodně jo, aha! Aha! Tak tady v tom pokoji jsem si třeba všimnul, že všichni kucí byli extrémně zrychlení. Viděli jste to? Proto bylo tak těžké se s tím všem vypořádat. Dobrý. Tak, tady na ten pokoj rozhodně nemám dva klíče. Takže otevřu tady to. Dobrá, a nemám ani reroll na Cursed Room, takže tam zatím nepůjdu, hodím bombu sem. Každopádně Tomb Raider, zábava, doporučuji, je to ten novej, už nevím jak se jmenuje, něco, Into the Sky, ne, Raise, How, Raise, nevím co to dělá, teda nevím jak se to jmenuje. Něco jako Rise of the Tomb Raider? Něco takovýho. Rise of the Tomb Raider? Já myslím, že jo. Rise of the Tomb Raider. Jo, když já to mám vlastně tady na ploše vedle sebe. Rise of the Tomb Raider. Ach jo. Tak, tam se nedostanu. Nevím, co dělá tady to pírko, ale já mám rád svoje peněze. Každopádně si tady budu muset vzít baterku a půjdeme do toho Cursed Roomu. Jako všichni asi tušíte, že tam umřu, že jo? Ale to se hold nedá nic dělat. Další baterka? Wow. Dobrá. Evidentně tohle patro by bylo úplně ideální na rerollování. Pertrou? To je další reroll? Ach jo. Nicméně já musím umřít tady, abych se objevil tady. Tak, takhle jednoduše jsme ztratili dva životy. Ale to nevadí, aspoň se budu moct zadarmo dostat sem. Tak. Co udělám, víte co, nejdřív tady získám nějaký bomby. To je základ. Tak, teďka je všechny nasunu takhle pěkně k sobě. Vybouchnu, doufám, že tady, tři itemy. Ne, tři itemy, ale příležitost na rerollnutí, tady to nevím, co to je, tady to nechci. Pojď, budeme rerollovat, dokud tam nedostanu něco dobrýho. HP up a lítání. Já si myslím, že to je přesně ta věc, kterou jsem měl na mysli. A není to úplně přesně ta věc, ale je to prostě dobrý. Aspoň tady odemknu ty dveře ještě. Tak, aha. A můžu jít asi pryč. Předpokládám. Víte, co by se mi teďka hodilo? Nějaký speed up menší. Ten by se mi rozhodně líbil. Ale asi bych úplně nejradši samozřejmě získal nějaký damage up item. Těžký rozhodování. Jo, asi bych šel po damage spíš než po rychlosti. Určitě bych šel po damage spíš než po rychlosti. Na čím vůbec přemýšlím. Tak. Curse of the Blind. Dobrá. Já moc nevím, co to je. Curse of the Blind. Jo, aha, už vím, proč jsme získávali tolik baterek. Není to tím trinketem, že jsme získávali tolik baterek? Je to možný, že... Jo, my nevíme, co jsou itemy. To je Curse of the Blind. To bude hloupý. Zvlášť, když máme tolik rerollů. No, nevadí, nedá se nic dělat. Já si myslím, že možná
Ten familiar, který ho mám. Kdo je to? Kdo je skamenil? To dělá ten familiar? Ten kamení? Ne. To se mi nějak moc nezdá. Jako je to možný, ale není to pravděpodobný. Uvidíme. Jestli někdo ještě skamení, tak to pravděpodobně asi bude takových rukou. Ještě jedna. Dobrý. Tak. Černý srdíčko. Víte co, já to udělám takhle. Ani nevím proč, ale prostě to udělám takhle. Vzhledem k tomu, že lítáme samozřejmě, tak se můžeme do Cursed Roomu dostat zadarmo. Nicméně... Van! Už budeme platit. A já jsem o to srdíčko stejně přišel nakonec. Fuck. To nebylo chytrý z mojí strany. To nebylo vůbec chytrý. Ale... Tady získáme stejně modrý srdíčko, ne? Pojď. Děkuju. Dobrý. Tady to je... otravný. Ale zvládli jsme to docela dobře. Ruce? Kde jste? Tak, jedna, druhá, třetí... A to je ono. Vidíte? Ten spider bite byl fakt, fakt dobrý kauf z mé strany. A já lítám, takže v pohodě. Je tam vpravo, ne, tady je poslední pokoj, víte co, kdy náhodou budu potřebovat jeden reroll, jedno nabití D6 a budu si říkat, ježišmarja, proč já blbec jsem tam nenechal ten jeden pokoj. Proč já jsem ho tam nenechal? Já tenhle pokoj nemám rád. Haló? Oni nemůžou přes ty čudlíky přejet? Teď už můžou přes ty čudlíky přejet. Fuck. Aha. Dobrá. Teď už si to budu pamatovat. O, na druhé straně je ten. Rychle. Znič ho brimstou nějaká. Dobrý, paráda. Teď už je všude veselo. Já jsem se nad tím pokojem musel na chvilku zamyslet. A stejně, když jsem se nad ním zamyslel, tak mi to úplně nedošlo. Ale to nevadí. Děkuju. Ještě, že mám tolik bomb a můžu si dovolit je plejtvat. Ale za tolik životu, abych je plejtval, nemám. Tak pojď. Splunkerhead. No, dobrá, no, aspoň využijeme ty naše bomby, když nic jinýho, ale... Jako, nejsem z toho moc nadšený. Měl jsem to rerollnout, i když jako to je těžký rerollovat, když samozřejmě nevidíte ty itemy, že jo? Což předpokládám, že je tak trošku pointa toho Curse of the Blind, stejně jako tenhle pokoj. Nesnáším. Pojď. Tak. Já myslím, že víc peněz už nepotřebuju. To znamená, že bych si klidně mohl vzít tam tu mom spell, která mi dá větší šanci na modrý srdíčka. The Bible. OK, lítání na pokoj. Cool, cool. Restock. Dobrá. I can see forever. Použijeme to. Vrátíme Bibli. Rerollneme do Black Candle. Oh, ježišmarja, teď jsme imunní. Oh, není to krásný. Teď jsme imunní vůči kletbám. Takže Curse of the Blind už se na nás neaplikuje na tomhle patře. To je nádhera.
Takže já si budu moc v klidu rerollovat boss room, jak se mi zlíbí. Teda už jenom boss room. Škoda, že jsem si to nevzal dřív. To je velká škoda. A na druhou stranu asi mi dáte za pravdu, že dřív jsem to nemohl vědět. Aspoň něco. Aspoň něco. I can see forever. Nám tady našla super secret. Oh yes, Ježíš Maria. To je krásný pokoj. Pojď. A já chci, abys mi to vyplivnul tady až všechno. Hop. Hop. A, to je hnusný pavouk. Ježiši, pojď. Tohle jsem přesně potřeboval. Myslím, že to mi docela dost pomůže. Spousta životů. Samozřejmě, že mi to pomůže. A vypadá to, že ten reroll nakonec ani potřeba nebude. Že to vyjde akorát. Tak pojď, jdeme zabít tuhle mrchu. Který spawnuje spousta věcí. Aha. Oh, nevíte, jak jsem se tomu vyhnul? Wow. Oh, to bylo hnusný. Tak, tohle nechci. Reroll. Matchstick taky nechci. Takže se vydáme na dlouhou rerollovací cestu. Nebylo v tom? Nebylo v obchodě baterka? Já myslím, že jo. Ale nejdřív se stavím. Víte co, já ještě zkusím nejdřív najít to. Nebo ne nejdřív. V průběhu tady toho. Ještě půjdu na dlouhou cestu za nalezením secret roomu. Ach, to nebyla tak dlouhá cesta. Podívám se. Zpomalený greed. Ty jsi tak pomalej. Chudáčku. Tohle nechci. To je to, co si myslím, ne? Cursed Eye? Je to? Já si myslím, že to je ono. A to přesně nechci. Ale, víte, nad čím jsem přemýšlel, že si radši vemu. OK, tak nic. Hlavně, že jsem nad tím tak složitě přemýšlel. Dobrá, nevadí, nedá se nic dělat. Já jsem chtěl říct, že si radši vemu ty sirky, než abych si vzal tady to a radši rerollnu ten Cursed Eye. Protože tady to mi dá aspoň jedno černý srdíčko, když nic jiného. Ale to je asi jedno. Proto, i když já jsem měl Perthrow ještě, do pytle. Perthrow si šetříme. To si šetříme do truhlice, to je myslím všem jasný. I když mě to chvilku jasný nebylo. Ale pak mi to došlo. Pokud se tam dostanu teda do truhlice. Je to dost ambiciozní. To ne, že ne. Ale já si myslím, že ten potenciál tam je. Teď jsem dělal všechno pro to, aby mě ta slza trefila. A stejně mě netrefila. Tak. Máme klíč. Klíč máme. Nevím. Curse of the Tower. I feel cursed? To bude něco. Něco s bombama určitě. Curse of the Tower. Mně je to jasný. Vždycky, když dostanu damage. Tak tohle bude zajímavý. To bude extra zajímavý. Teď mi to dítě dalo baterku. Jo, tak to je vážně docela dobrý. To musím říct, že je vážně docela dost dobrý. Tak víte, co já udělám? Sice to bude trošku na dlouhý lokte, ale to nevadí. Já dostrkám a tak, tady tu truhlici k těmhle třemtěm houbičkám. Všechno naraz vybouchnu. Podívám se, co je tady. Ne! Tak to byla docela smůla, ale nedá se nic dělat. Tak máme si tady to. Jak to, že se tam objevilo znova?
To je docela hustý. Co to dělá tady to? Kdo to dělá? Někdo to dělá. Bing. Někdo z vás to dělá, přiznejte se. Kdo to je? Ha, to je hustý. To je hodně hustý. Ale nevím pořád, co to dělá. Ale je to hustý. Oh, fuck. Bum, bum, bum. Dobrý. Víte, to není úplně zas tak špatná věc, ta Curse of the Tower. Jako je to extrémně nepříjemný, to ne, že ne. Ale... Jako není to nejhorší věc na světě, ne? Já si myslím, že ne. Vy si možná můžete myslet, že jo, ale já si myslím, že no, jako... Víte, proč já si myslím, že ne? Protože mi to zatím ještě nedalo damage. V tom bude asi ta hlavní věc, proč si myslím, že to není nejhorší věc na světě. Já bych si možná měl šetřit nějaký peníze do obchodu, co? HP up. Chci HP up. Ale proč ne? Já jsem ho neměl chtít. Do Pěruna. K čemu mi HP up, když mám takový dobrý přísun modrých srdcí, co? No, k ničemu. Přesně tak. Balls, tenhle pokoj nemám rád. Tady tebe vybouchnu rovnou. Tak nejhorší je, že... Já přes tenhle pokoj budu muset jít znovu ještě. Dobrá. Já to zvládnul. Trošku mi to zabralo teda. Nějaký ten čas, ale zvládnul jsem to. Tak, teďka. Můj plán je získat další reroll. Rerollnout něco. Jo, obchod. Ten reroll, že jo. Rerollnout obchod, dokud tam nedostanu nějaký dva itemy, kterými... Au. Fuck. Pryč. Tohle byl nechutný pokoj teda. Já na ně na takovýhle pokoje už vůbec nejsem zvyklý. To je hrozný. To je vážně hrozný. Pojď, další baterka. I can see forever. Bereme. Modrý ten. Pavouček. Fajn. Ale když si ho zahraju, tak mám... Strašně malou šanci na ten. Oh! Fuck. Tohle nebylo úplně přesně to, co jsem měl na mysli, aby se stalo. Ale nevadí. Ach jo. Tak, co dostanu od tebe? Teďka by se mi hodila nějaká ta health down pilka. Nechceš mi ji dát? Co je tohle? The stars? To nechci. Teleport do treasure mu nepotřebuju. Ale rád bych zůstal na The Emperor. Ten se nám rozhodně hodit může. To je instantní teleport do boss roomu. Problém je v tom, že... K čemu bych to využil? Využil bych to... No rozhodně bych to k něčemu využil, ale zase Perthrow... To podle mě... Využiju daleko víc a daleko líp. Já si myslím teda. No nevím, ještě se rozhodnu. Tak, pojď. Reroll. There's options, to už mi... K ničemu. Tohle jsem si vzít nechtěl mimochodem, jo? Ale nevadí, aspoň tady máme další itemy na rerollování. Ach jo, tak tady baterka, pojď, to je nejblíž. Rovnou bych mohl vybouchnout ty dvě lebky. Bum. Tebe tam nechám. Jako ta červená svíčka, je cool. Je cool, to ne, že ne, ale...
Já se nechci zbavit svojí D6, samozřejmě. Tohle nechci. Tak, jdeme tady sbírat nějaký peňauze, no. Jo, nejdřív vlastně vůbec musím zjistit. Jo, ještě tady nějaký reroly tady ještě máme. Tady na tom patře prostě strávíme ještě trošku času, no. Nedá se nic dělat. Každopádně jeden reroll bych si rád nechal na mámu. Takže už máme jenom jeden reroll vlastně. Opatrně s ním, no. A ještě jsem tady narazil na ten. A já jsem ještě nebyl tady? Aha. Jako ne, že by tady bylo něco speciálního, jo? Dokonce naopak. Purity, no vidím. The moon. Teleport do secret roomu. A jak vyní secret roomy budou asi... Asi až tamhle někde. To je divný. To je divný, kde ten secret room sakra je. Jako samozřejmě, že může být. Jo, ještě tam nahoře cestou přímo k mámě. Ale připadá mi to trošku divný, nebo neobvyklý minimálně. Tak pojď. Yes. Větší damage, víc šampionů, nevadí. Víte co, já si vemu tady tu novou věc. Protože nevím, co to dělá. Oh, wooden nickel. Něco to udělalo. A já si nejsem jistý, co to bylo. Nevadí, uděláme to takhle. Tak. Hop. Oh, tohle znám. Já myslím, že už jsem to někdy měl. Ne. Já myslím... Jo, já nemám 7 peněz. Dobrá, jdeme získat 7 peněz. Hop. Je to 7 peněz. Aha, ještě jeden peníz. Tak, chaos. Ten fire rate, vidíte ho? Ten je docela slušný. Power pill. A, to je tady to. Dobrá. To jsem nějak extra nepotřeboval teďka. High priestess. Baterka. Já nechci tam tu baterku. Baterek mám spousta. Oh, kapí spol, to chci ale. To chci. Pojď. Ježiš, to je super. To je super. Hop. Soy milk, to rozhodně nechci. Jediný problém je, že já si potřebuji nechat ještě nějaký srdíčka na to. Na případný devil roomy. Box of friends. To mi zdvojnásobí ty. OK. Zdvojnásobí mi to familiary. Víte co? Já si ještě rolnu. Protože tady máme dva itemy. Máme tady dva itemy, který máme zadarmiko. Tak pojď a come stale. Oh yes. Já myslím, že jsme vyhráli. Ještě získám těch 7 centů na ten. Na pact. Tak. Vemu si ho. Yes. A myslím, že se můžu vydat na cestu. Ježíši Mariano, to je nádhera. Není to nádhera? Já myslím, že je to naprostá nádhera. Takže gapy, samozřejmě můžeme lítat, což už jsme mohli předtím. Ale, a to je to nejdůležitější, vždycky když trefíme nepřítele nějakou naší slzou, tak spawneme u toho tu kamikaze mouchu, která bude dávat dvojnásobek naší damage nepřátelům. A s tím fire ratem, který máme, to bude naprosto šílený. Takže sice jsem strávil hodinu, jo, jenom abych se dostal do Depths 2, ale ve výsledku to za to všechno stálo. Protože teďka už si prostě jdu pro vítězství. Kolem toho cesta nevede. A jestli prohraju, tak to bude špatný. Gimpy, když nás nic trefí, a mohl jsem to rerollnout, co? Mohl jsem to rerollnout, ale neudělal jsem to. Jdeme dál, už se tady nebudeme dál zdržovat, ne? Hop,
Tak, já si akorát nejsem jistý, jestli se nám zvýší damage, když toho nepřítele zabijou mouchy a ne já. To je jediný potenciální problém. Ale ten je opravdu velice potenciální. Tak, Polaroid, vidíte to, Devil Room. Paráda, dokonce máme i reroll. Takže to můžeme rerollnout. Dokonce máme i Perthrow, takže bych to mohl rerollnout, ale to už neudělám. Tady to mi dá život totiž. Ale prázdnej. Je mi to k něčemu? Nebo je mi to úplně jedno? Já myslím, že je mi to ve výsledku asi úplně jedno, ne? Já myslím, že jo. Jdeme dál. Tak hledá, že bych měl nějaký item, který je efektivní, když máme málo životů, což není. Jo, máme vlastně Polaroid, co kecám. Dobrý, takže si musím dát pozor na to, abych nezískal nikde žádný celý červený srdíčko, protože jinak, vždycky když nás něco trefí, nebudeme dostávat nesmrtelnost polaroidovou. A to by neměl být zase takový problém, protože většinou je s ní tady můj familiar, který má strašně, strašně rád ke sváči srdíčka. Taky můžu sem, ale nechci tam. Pojď, vem to. Tak. Do toho Crushed Roomu se podíváme, že by tam prostě mohlo být něco zajímavého. I když tomu tak nebejvá. Ale... Mámin, víte co, já si ho nevemu, protože prostě to není taková zábava s těma tolika mouchama. Já chci prostě použít všechny ty mouchy. A nebo mám si ho vzít? Ach, Ježišmarja, co dělám? Samozřejmě, že si ho vemu. Sice nebudeme vytvářet tolik much, ale je to mámin nůž. Přece jenom je to mámin nůž. Co mám dělat? Jako většinou bych si ho nevzal, ale tím, že hraju Isaaca po tak dlouhý době, tak mi přijde nefér ho tady jen tak nechat ležet, když mi ho v podstatě Isaac hodil do klína. Co vy si myslíte? Protože vím, že spousta lidí by to naštvalo, že jsem ho nevzal. Ježišmarja, ty jsi nevzal mámin nůž, ty jsi blázen. A teď spousta lidí bude, ježiš, ty jsi vzal mámin nůž, ty jsi blázen. Takže on si člověk nevybere. No, a navíc mě to za stolik nevadí. A Balls of Steel. Dobrý vědět. Sice to nepotřebujeme, ale to nevadí. Hop. Are you a wizard? Aha, vidíte, teď je mi to úplně jedno. Jelikož mám mámin nůž, tak mi je úplně jedno, jestli jsem Harry Potter, nebo jestli nejsem Harry Potter. Hop. Tak. Hop. Hlavně nebrat žádný srdíčka. To je naprosto esenciální teďka. Pojď. Pojď. Tak. To bylo jen tak, jako když tam nějaký spadne. Tak s tím v podstatě nemůžu nic udělat. Vůbec nemám tušení, co dělají ty věci. Abych se přiznal. Tady to vím, co dělá. Takže si to vemu. Tak, protože tady máme další dvě srdíčka, tak proč bych si to nevzal? Ale tady to, si vemu to oko. A uvidíme, jestli to něco bude dělat. Tam bylo jedno modré srdíčko! V minulém pokoji, který jsem tam nechal do pytle, zkažený celý run. No, nevadí, no. Ale vím o něm. Takže nemusíte psát, že jsem ho tam zapomněl. Protože já o tom moc dobře vím. A pravděpodobně kvůli tomu ani neusnu. Ale tím vás nebudu zatěžovat. Tak, pojď. Cursed Room, to víš, že jo. Já si tam skočím. Protože proč ne? Oh. Shit, no nevadí. Dá se nic dělat. Myslíte, že tudy je cesta do boss roomu? Pokud jste si mysleli, že jo, tak já už vám na rovinu můžu říct, že ne.
Bude? Nebude. Nic. Začínám trošku litovat toho maminýho nože teda. No, protože s tím slowdownem, který jsme ještě měli, tak to bylo úplně perfektní. Ježiš. Já jsem měl dát na svůj první instinkt a prostě to nevzít. Protože to vždycky dělám, když mám Guppyho, tak já mámin už prostě neberu. Ale teďka jsem si říkal, přece jenom, už jsme Isaaca dlouho nehráli, nebylo by to pěkný mít mámin nůž. No, a uhodli jste to správně. Nebylo by to pěkný mít mámin nůž. Vidíte, jak mám strašně málo much? To je hrozný. Žádnou mouchu. Pojď se, tady to nic. Jako... Zase, aby jsme byli úplně fair, tak to dává dost dobrý damage, jo. A s Polaroidem je to úplně perfektní kombinace, protože když dostanu damage, tak můžu akorát doběhnout, vyběhnout na všechny nepřátelé a prostě začít kosit. Jo, to je jako rozhodně pěkný. I can see forever. Ale ve všech ostatních aspektech to úplně zas tak suprácký není. Ach, co to dělá tady? Faded Polaroid? A to možná funguje jako Polaroid jenom částečně? Jenom o... Ej! Oh! Oh! OK. Už to chápu. Je mi to jasný. To je truhla, která... tady ten pokoj je zrychlený, podle mě. To je truhla... Oh, fuck. Která se obnovuje. A vy z ní můžete čerpat pořád. Fuck. Dostal jsem damage? Já jsem... Pokud jste si toho nevšimli, a myslím, že jste si toho všimli, tak já jsem právě použil to naše pertro, který jsem si tak... tak schraňoval. Ach jo, to není fér. To není fér. No nevadí, no. To se... Občas se to prostě takhle stane, no. Nemůžete mít všechno naplánovaný úplně do puntíku. Funguje nám Guppy vůbec ještě? Ježiš, já jsem udělal takovou blbost, že jsem si vzal ten nůž. Nejhorší je, že já jsem to věděl v tu chvíli, kdy jsem si ho bral, že je to blbost. Ale... To už je teďka jedno. Vidíte, ten nůž nedává ani zase takovej damage. No jestli to prohraju kvůli tomu, tak teda se nebudu mít rád. OK, damage up, beru a jdeme sem. Kam jenom taky, než sem bych šel samozřejmě. Dobrá, damage up to je fajn, s tím se dá pracovat. Tak, akorát nesmím plejtovat klíče, tak jak to dělám. Pak budu ještě daleko víc v pohodě. Dobrý, v pohodě. Isaac vidí, že jsem měl problém s klíčema. Tak hned doručil nějaký. Hop. Pojď, teď to bylo jen tak, to jsem... Málem jsem vzal všechny ty srdíčka. Což by bylo... Pěkně hloupý. Tak... Víte, nůž, já jsem si to, nůž vůbec nefunguje s mouchama? Jako aspoň to bude trošku jako složitější, jo? Ale já to moc jako složitější nechci. Jo, už to přijde takhle dost složitý, tato hra. Ještě si to umyslně dělat složitější, to nedává moc smysl. Ale, dobrá, nevadí. Nedá se nic dělat. Tohle bylo jednoduchý. No, to bylo extrémně jednoduchý. Tak, pojď, akorát
Budu mít nabito na truhlici. Au, ho, ho, ho. Ne, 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 ne. Okay. No, tak to nebylo tak hrozný. Čekal jsem tomu něco těžší teda. Naštěstí nebylo. Tak pojď, skoč tam. Já tady všechno rerollnu, nebo ne, nevím jestli všechno rerollnu, podle toho co tam bude samozřejmě. Jo, reroll. Dobrá. Book of Belial se nám rozhodně bude hodit na bose. Takže... Kdybych si mohl vybrat, tak bych nerolloval. Dobrá. Uch. Mám dost... A já, proč jsem šel tímhle směrem? Proč jsem šel tímhle směrem? Dobrý. Ten umřel docela jednoduše. Děkuju za srdíčko. Podíváme se, co je tu. Asi budeme mít i dost baterek. Já bych tipnul. Dobrá. Oh, víte, co uděláme? Sem přehodíme Book of Belial. Tak. Aby jsme ji nemuseli rerollovat. Takhle se to hraje. Takhle se to hraje. No a teďka doprava nebo nahoru? Ne, doprava. Možná. Dobrý. Dobrý. OK. OK, to funguje. Zatím to funguje. Hlavně, jak říkám, hlavně nesmím... sebrat žádný srdíčko. Nebo půlku mužu. Rozhodně nesmím celý, to by bylo moje kaput. Hop, tak spousta baterek a jdeme rerollovat. Já tam jdu získat prostě všechno, co můžu. Tohle bude ono, tohle je to patro, který rozhodne. Tak, pojď. Vrá, tak tohle bylo trošku antiklimatický, ale to nevadí. Judas is Shadow, tady Dead Duff, taky nechci, kapitle, něco normálního, prosím. Jako já nevím, co dělá tamto dvouboká věc, jo. Můžu si to vzít, třeba to zkazí celý run. A to bych nebyl já, abych to nerisknul, že jo. Cože to bylo? Double item vision? What? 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 OK, tohle se právě stalo zajímavé. Brimstone a nůž, to víme, že není dobrá kombinace. No rozhodně ne, když máte brimstone, když máte nůž, tak je to jedno. Turn your enemy. Dobrá, nevím, co to dělá. Ale víte co, já bych co úplně nejradši bych zabil jako poslední tady tu věc. A dostal z ní, no ne, přímo tohle z toho. Guppy's head, ok. Tak, já vím, že je to, víte co, já udělám tady to. Já se nejdřív probojuju těsně k bossovi. A pak, teprve, budu tady riskovat, jo. Jo, víte v čem je tady to možná dobrý? Protože všechny ty nože, který vystřelej a trefěj nepřátelé, tak já z nich konečně budu moc aspoň spawnovat mouchy. Yes. Zachráněno. Trochu. Jseš můj? A, je moje.
No, to je vodní pěkný. Dobrá. Ne, tohle nebylo přesně to, co jsem chtěl. Ještě jeden reroll a pak už to tady ukončíme. Vidíte to? A ty nože spawnujou mouchy. Takže když máte Guppyho, náhodou si vezmete nůž a uděláte tu zásadní chybu jako já, tak pak si koukejte vzít Brimstone, protože to vám to aspoň trošku zachrání. A opravdu jenom trošku. Tak. Hop. A umři. Děkuju. Ne, tohle nechci. Tak, pojďte. Reroll. A to bude asi finální. Finální reroll. Víte co, já si tady vemu všechno, proč ne, že jo? Budu mít strašně, stane se ze mě moucha, ještě určitě. Tak. Máme ještě něco tady, co si můžu vzít? Ne, to srdíčko rozhodně ne. Gapy nám k ničemu, protože ho nemáme nabitýho. Jdeme zabít bose a doufat, že to zvládnu. Já si myslím, že to zvládnu, ne? Já mám v sebe pevnou důvěru, že to zvládnu. Ale dostal jsem damage. A teď je to aspoň můj kamarád, ale. Hop. Mrtvej. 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 A my jsme vyhráli můj první run po 5 měsících. Trval 1 hodinu a 10 minut. Ale vyhrál jsem. Takže já jsem spokojený. Nicméně. Já vím, že jsem to říkali minule. A tentokrát se opravdu budu snažit. Budu se snažit aspoň nějaký to video někdy udělat, ne jednou za půl roku. Takže pokud chcete, abych dělal dál videa, ježiš, to je blbý, to nebudu říkat. Chcem říct, pokud chcete, abych dělal dál videa, tak dejte like na tohle video. Ale to je tak hnusná věc, kterou bych mohl říct, takže to říkat nebudu. Nicméně, pokud se vám video líbilo, hoďte tomu like a snad se s váma uvidím někdy příště. Pevně doufám. Mějte se.